Výborný blahopřeje. Libuško, poslouchej, nebo fuj. Áďo, fuj. Nebuď čumě zase. Mám koní, kde víš po čerstvu. Sever mu tam. Vy? A už to mám. Fuj, Radko. Tak zeptáme se na další dvojici. Kubí, tak ho nevskákej, Musíš skákej. dírou. Takže připraví Kubičku, skákej. Takže poprosíme Žižo. Chceš mu to vzít, Anetko, takhle, víš? Hygiena, nevše. Ty prase, Ráďo. Tě otoč se na mamku, takže tam máš vražený, že mamka nic neví. Tak. Suně, jedno. Takže kde pak máme Martika? Martik se připraví. Milan Bárka. Marku, tohle je zase kategorie na 40. Kolomlínský, jo. Jdeš ven na stavě? Čekáš. On to má vražený tak ve očích, tu tenčil zrovna, viď. Hop, hop, hop. Holky, a pomalu, pomalu. Tady jsou malí kluci mezi vámi. Prosím tě. Alčo, mají tam připravený načnutý Budete lahváč. mít záznam teda. Ráďo, tak pojď. Tak Kubí, ale už dětičky chtějí taky skákat. Milan Bárka.